Vítám vás u dnešního draftíku, jak se z názvu poznali, tak dneska uvidíme pouze rating. Mám připravený ten screenshot, můžete vidět, tak tam chybí i vlajky, to ještě z minula, to se omlouvám, ale především tam chybějí ty ratingy. Každopádně nechte se zmást, žádný vlajky neuvidíme, jak můžete vidět, tak takhle, když to měním teď ve hře, tak to tam jakoby se mění jenom u těch ratingů. Ty národnosti, tak tam nějaký pozadí prostě je. Jdeme na to, 15 000 coinů utracených a dejte mi nějakou solidní formaci. 4-1-2-1-2, zkusíme tady úzkou formaci, ale jako můžeme to zkusit, proč ne, hele. Kapitáno, si říš, počkej, já to vlastně nemám vidět, nekoukám se, teď mi to došlo. Vy jste to už viděli, ale já naštěstí ne, každopádně tady vidím 9-3, takže asi nebudu vůbec, jakoby, není tady na čím přemýšlet, tady nějaká 8-8, tady to je teda 8-5, 8-7, 7-7, takže tady beru 100% tu 93. Bylo mi to jasné, že to bude Ronaldinho, takže Ronaldinho El Capitano, kam půjde na lavičku, jo, tak to je velice solidní. Já jsem to teďka z začátku takhle pokazil, ale fakt jsem to neviděl, tak logicky jsem věděl, že to je ikona v tamtom a stejně bych tu 93 vzal, že jo, jenom aby se to potom jakoby nějak nehanili, nehejtili v komentářích. Jdeme na hroťáka, už tam dávám screen, no a první hroťák, ikona 8-7, nebo nějaká 8-9. Já nevím, kdo má 8-7 jako ikonu, takže já tady vezmu tu 8-9. 8-9 je kdo? A ukážte mi, kde ta ikona. To byl Larsson, OK, a my tady máme Osimena. To by šlo. Druhý hroťáček tady bude... Ježišmarja, to je hrozný, tak já vezmu třeba tu 8-3, no, co tady mám jako dělat? Ludmila. Tak Ludmila. SOZ-ko? Tak třeba, dej mi to úplně jedno, hele, třeba to třetího. Elliot, OK, tak to nám snad něco padne na lavice, doufám. Střední záložník, co to je? Beru 7-9, ale co to je? Aursnes, jo, tak to je top. Jdeme na druhý SZ-ko, na druhém SZ-ku. 9-2, to je Puteas, to je 100 pro Puteas, to je... Na tu typu Puteas, ukažte mi to, beru Puteas, jo? Je to Aleša, tak Alešo, ty nás tady musíš potáhat. Jdeme na SDZ a na SDZ máme... ten Bruno vypadá, kdyby to byl fakt real Bruno, že s tím ratingem. To ani není, že se tam mění. Takže je 8-9 nějaká, 8-8. Já tady vezmu tu 8-8, vezmu 8-8, ukaž mi to. Alaba, OK, Alaba, beru. Levej obránce... Beru prostě 8-8, to je jasný, 8-8. Udělal jsem dobře, ten Ferloš by taky ušel, ale tohle je velice solidní. Theo Hernandez 8-8 rated karta. První stopírek, prosím něco, tady musím máme trefit něco dobrýho z rychlostí, hele. Něco dobrýho z rychlostí, tady musím trefit. Beru 8-4 prvního, beru prvního hráče. Škriňár, ukaž mi rychlost. 78, OK. Druhý stopírek, to je inform, to první, ale 80 rating, tak tomu nevěřím. Já beru tu čtvrtou v pořadí, jo, tu čtvrtou kartu v pořadí. Ilešte, ježiš, já mohu vzít toho Tomoriho, kdybych řekl první 8-4, já mohu vzít Ilešte, ach jo. Pravej bejček. 2 8-6, dvě speciální karty, vezmu tu druhou, ta třetí je podle mě inform. A beru Carvajala, to by šlo, Carvajalos by šel, je ten special. No pozor, teďkon brankář, tady to musíme nějak trefit. Tady máme ikonku, ikonka to je Van der Sar, je to Thunderstruck Edwin Van der Sar. Náhradní Golmanos rating, 8-3 inform, vezmu toho prvního. Ken, Kon, nevím jak se čte. Náhradní kost číslo 1. 8-7, vezmu 8-7. OK, to byl Frimpong. Pokračujeme na dalšího náhradníka. 8-6, to je Guardiol, já potřebuji. A počkej, tam je 90, ale já tam vidím i pozici. To jsem nevymyslel, já tam vidím i pozici, protože to je Bombastor, ale já tady potřebuji podle mě stopera a to je Guardiol tady to. To je Zinchenko. Tak já beru Zinchenka, protože už jsem to řekl, no. Jdeme na dalšího hráče, pojďte EA Sports, něco dobrého, 8-8-8-6. Beru 8-8. No, asi dobrý. Teď cítím ikonu nebo nic. Vezmu druhou 8-4. Druhá 8-4. Kieza. Dobrý, dá se asi. Jedeme dál, už se tady načítají ratingy a tady máme 8-5, 8-2, 8-5, 8-4, 8-1. Beru tu druhou 8-5. To je Raspadori. No a my už víříme do rezerv, to nějak uteklo, ale jdeme na rezervy. Otvíráme první kartu v rezervách 8-8. Beru 8-8. Joao Felix novej, který má trively, no dobrý, to by asi šlo, to beru. Poslední 4 piky před náma, 8-7, 8-8, 8-9, 9-1 ikona, to je Chulit nebo Cantona, vezmu 9-1 ikonu, jako tady není o čem, je to ruda Chulit. Poslední 3 před náma, pojďte nějakou ikonu, 8-9,
vezmu 8-9, vezmu 8-9. Diany, šlo by. Ale já nemám žádný střední záložníky. Ježíš, to bude pain. Poslední dva hráči, prosím, dejte mi ještě něco, co tam hodím. Jo, tak tady třeba 7-9, to je Mondesir. A poslední tady bude 9-1. Jdu do toho, risknu 9-1, kdo to je? No, ale aspoň tě můžu jít do základu, Shireros jde do základu, 19 souhra, počkej, Rudachulit má i SOZ-ko, ne? No má i EZ-ko Rudachulit, má i EZ-ko, tak počkej, kamarádičku, to se tady mění hnedka několik situací, Shire jde na SOZ, semka, pěkně, hezky, takhle, hodíme tohle, no jo, už máme jenom 27 souhru, Diany jde na lávku, a nemá náhodou Ronaldinho SOZ-ko, no to si pyžema, takhle ten draft zase nevypadá tak špatně, ukáž, počkej, ne Diany, ne Frimpong, nemůžu jít do základu, minus jedna nám to hodí, ale jako dám tě tam, proč by ne, no tak mi pojďte ukázat ještě, jaký dostaneme kouče a jdeme na ten velice zajímavý draft, bereme Rakušana, aby Alaba měl víc souhry a vy nezapomeňte hodit lajko, odběr zvonečko z každý nový video a jdeme na první kolo v tomhle tom draftu podle ratingu. První zápas, Casillas, Ruben Dias, Militao, Moreno, Gundogan, Lineker, Puškáš, Diany, to bychom měli seknout, to bychom měli. Ronaldinho, Osimhen, vyhne se Casillasovi, Victor Osimhen, to samozřejmě znám z RTG, když trošičku jinou verzi, ale i tak paráda, Osimhen, 1-0, vedeme Diany, Erina, dribbling, pozor na to, Ilestet, David Alaba, útočný vejlet, David Alaba, Osimhen, Putejas, já to chtěl ještě cancelovat, ale musím to nesinu zmáčknout. Felix, Levasonem, 2-0, on s tím golmanem musel uhnout, jinak nechápu, jak by to tam mohlo padnout, protože ta rána nebyla ani rychlá, ani jako, no nebyla dobrá ta střela. To je asi souvá Ronaldinho, Ronaldinho si počká na Osimhena, nakonec půjde sám, Ronaldinho, R1, dribbling, zakončení na přední, 3-0, pauzička, my nejspíš půjdeme do druhého kola, Ronaldinho tady naštěstí šéfuje a posílá nás do druhého kola, RQ, nice. Druhé kolo a proti nám Dudek, Araujo, Koundé, Bombastor, Vea, Hulic, Kols, Neymar, Messi a na hrotu Kikim, Mbappé, ještě Bukayo Saka, velice pěkný tým, pozor na to, tady si musíme dát veliký obacha. Putejas, to je na trivelu, to je na trivelu, jak dělaný, takhle kousek chybělo. Ale Felix má prej ty trively, tak mi to ukáž, dokáž mi to. Jo, to je PlayStation Plus na trively. Osimhen, Putejas. Jo, Felix na tu trivelu a budu plakat. Viktor Osimhen, kdo jiný by to tady měl rozseknout než právě Viktor Osimhen, ale ani tomu se to nepodařilo. Hele, asi 7. jakoby velká šance a zatím nic, dámy a pánové, nedaří se. Aleša Putejas doprostřed brány. Kdy? Je to ko? Na červenou, tak to není možný, ale to není možný, na červenou tam Felix trefil, vedeme 1-0. Felix na Ronaldinho, Ronaldinho 2-0. Jo Felix, výborně, 3-0 i ve druhém kole, ale tentokrát tady nemáme rage quit. Felix, Ronaldinho, zakončení 4-0, nekompromisní kombinace, ale i tak soupeř bude pokračovat dál a tak já jdu do chillovacího módu, protože tady si myslím, že nám už nic nehrozí. Viktor Osimhen, břevno. Felix, 5-0, pauzička, možná slavíme. Pozor, asi ne. Ne, my fakt pokračujeme a je. Ronaldinho! A máme tady RQ po této akci, tak nice. Ter Stegen, Ruben Dias, Varane, Tierney, Zico, Valverde, Cruyff, Jarzinho, Mbappé, to je hodně pěkný tým, ale na to pozor, na to opět pozor. Osimena, Felix, Ježíš Maria. Osimhen, zakonči bracho, proč si nezakončil? Chulit vybojoval balón, Ronaldinho, konečně 1-0. Alaba výborně vybojoval, Alaba jde sám, hele, Alabič šajtličkou, 2-0, David Alaba, neskutečně, to, co tady předvedl, vybojoval balón, výborně zakončil útek, nemám slov, paráda, Alabo, paráda. Osimhen, 3-0, nádherně to udělal Viktor, skvěle zakončil, výborně se uvolnil, parádička. Aleša opět na Osimhena, Viktor Osimhen, penalta, tady přichází pauzička ještě, taková otázka, kdy se to stopne, před penaltou nebo po penaltě? Ještě před penaltou, to by měli taky s tím něco udělat, kdyby stála hrubá remíza, tak by to vypnal, co to já tady budu dělat, že jo? Každopádně my jdeme do finále. Finále je tady znak Manchester City, tým Via a v bráně Maňán, stoper Di Marco Tomori.
Uf, na hrotu Bapé, Pele. No, tak hotovo. Jo, Felix Osimhen, co to bylo, nevím, ale vyplul tam Alaba, on mi uhnul a my jdeme do vedení 1-0, velice důležitý vedení. Jo, Felix, Ronaldinho, ještě to chtěl posunout, ale tam přišel výborný obranný zákrok a hele, Pelečko, ale skvěle. Když? Dobrý. Ne, Kato, to mě utancovala Škriňár, ještě. Kámo, ten Scholes je nějaký bojovný a dobrý. Kulit, Felix, Osimhen, znova Felix, nádherná combination, 2-0 ve finále. Kato, to Ilestet, kamarádičku. Teďko nevím, jestli byl offside nebo ne, vypadá to, že nebyl, ale Viktor Osimhen v offside byl, to je, nemám slov. Aleša, tady je Pele, mluvnul jsem tam a Fender Sar vyráží. Ano, do prázdňoučky, 3-0, tady přichází pauza ve finále draftu a dámy a pánové, já si myslím, že tady ten draft je u konce, možná není, je, ale hlavně já nevím, jestli jste si toho všimli, ale počkejte si chvilku, 3-0, 5-0, 3-0, 3-0, tudíž my jsme neobdrželi góla a to je naši stopeři. Vám připomenu, že byla Ilestet, která má pace 60 něco a druhý stoper byl Basic Škriňár. Takže masakr. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvonečko, samozřejmě si vyzvednu peky, protože savujeme 50k pek na toty a momentálně máme podle mě tak třeba 50 peků, 139, ale to jsou slabý peky, hele, těch dobrých tam bude třeba 50, si myslím. Každopádně, dole popisku odkaz na můj Twitch, kde bude probíhat Totti Opening v sobotu 26. nebo 27. jako nevím, ale prostě v sobotu, no prostě v sobotu za nějakých těch 10 dní, OK? Mějte se krásně, děkuji moc za zhlédnutí, dole popisku odkaz na ten můj Twitch, moje Hero Instagram, spoustu, že tam mrkněte, mějte se, doufám, že se vám to líbilo a čau.